sklep je dobře uložen. Pohon, pohon je skvělý, výborně. Takže náklad je živý. Takže jestli můžeme, 3, 2, 1, start. Kluci, pojďte do toho. My vám věříme, my vám fandíme. První metry jsou skvělý. Držíme palečky. Teď se trošku ponoříte, nalekněte se. Náklad vyrovnává. Náklad... Takže máme 4 metry. 4 metry kluci.